Jedním ze zákeřných a zároveň velmi účinných prostředků, kterými ženy prosazují své, je to, že vsugerují muži do svědomí, že jestliže prosadí on to či ono, uškodí tím jí, dětem a tak dál. Většinou jde ale o maskované prosazení principu, když já ne, tak ty také ne. Například se v důsledku menstruace žena nemůže jít koupat. Otec tedy řekne, buď doma, já pojedu s dětmi sám. To je ovšem útok na shora uvedený princip a proto se žena ohradí. Neřekne samozřejmě, když já ne, tak ty také ne, ale řekne něco ve smyslu, víš, jak to škodí dětem, když jede někam neúplná rodina. Nebo, že by ses nestyděl, vy si pojedete a mě tady necháte, to je ti podobné, ty sobče. Já jsem celé dny uplotný a ty bys trajdal. Zvláštní je, jak vůbec nerady ženy muže někam pouštějí, byť i za očividně benigní zábavou, jako je hospoda či fotbal. Často slýcháme, jak chlap řekne, musím už jít, nebo se stará zblázní, že ještě nejsem doma. A tak jde domů, kde stará, čumíc na televizi, mu vynadá, že táhne tak pozdě domů a požádá ho, ať je potichu, protože ještě hodinu půjde detektivka a pak módní přehlídka. Čili chlap mohl být ještě hodinu třeba na kulečníku, nebýt z toho nelogického ženského rysu, že když oni nemají pořádný program, tak chlap také ne a hezky se toho neprogramu zúčastní s ní, nebo vedle ní. Myslí si, že manželovi, jakožto součástí svého majetku, má právo přikázat, co má dělat a co nemá. Tím původně rovnoprávný svazek muže a ženy znerovnoprávňuje na vztah majitele a ovládaného, kde chce být majitelem z těch dvou ještě ke všemu ten, který je fyzicky, ekonomicky a intelektuálně slabší a navíc si nedovede zařídit vlastní program. V důsledku vzniklé hádky se shora uvedení modeloví manželé ten večer nepomilují, jak by se asi bývalo stalo, kdyby chlap přišel rozjařený z kulečníku až po jeho skončení a esence manželství se vinou vlastnického chování manželky vytrácí a je nahrazena institucí, jejímž programem není milování, ale donucení manžela chodit domů včas. Extrémním případem tohoto principu je vynucování věrnosti podsouváním manželovi, že ona je také věrná. Ale on o to už v této fázi nestojí. Setrvává s ní v manželství ze setrvačnosti, kvůli dětem, kvůli bytu, snad i kvůli sexu v nejvyšší nouzi a Bůh ví proč ještě. Ale jestli mu je věrná nebo ne, ho nezajímá. Zvláště v případech, kdy žena v důsledku převrácené hierarchie hodnot zanedbala své tělo natolik, že její věrnost je pouze znouzecnost. Ona v něm však mistrně vyvolá pocit viny, způsobený tím, že kdyby šel za jinou, dopustil by se něčeho, čeho by se ona nikdy nedopustila. Zde je však třeba zakřičet nahlas, já o to nestojím, mně je to ukradené, s kým půjdeš, bude-li vůbec někdo o to stát. A už vůbec se nesnaž mi podsouvat pocit provinění. Chlap se nesmí nechat svázat tímto pseudoargumentem. To by mě také mohl soused přinést 5 litrů rumu, který mi nechutná jako dar, protože ví, že mám ve sklepě slivovici a přijetím tohoto daru bych se vystavil morální povinnosti obdarovat ho láhvemi slivovice, kterou zbožňuji. Je vydíráním, když si nás někdo zavazuje sliby, o které nestojíme. Tobě by bylo jedno, se kterou ženskou bys byl v posteli. Takhle nějak trapně se pokouší chlapa vydírat a donutit k tomu, aby odpověděl, ale ne, miláčku. Proč chce slyšet tuhle lež? Neví, že v tomto okamžiku lžu? Nebo jí to stačí? Samozřejmě, že by mi to bylo jedno. Většinou bych byl ještě raději s nějakou jinou. Co jí zavdává příčinu myslet si, že ona je nějak a něčím speciální? Celá tahle komedie je tu jen proto, abych měl výčitky svědomí, kdybych chtěl jít za jinou. Nemůžu pochopit, jak to, že řeknu-li příteli, v pátek jedeme na víkend na Prachov, jede dobrá banda, pojeď taky, odpoví,
Nemůžu, stará by mě nepustila. Nebo měla by keci. Nebo jenom to nejde. Jak to, že by ho nepustila? Přiková ho za nohu? Zamkne ho do sklepa? Čím zabrání chlapovi, aby odjel za nevinnou zábavou? Předpokládám, že jim zrovna neuletla střecha nebo nemají v bytě povodeň. Proč není ráda, že jejího muže očekává příjemný víkend a nepřeje mu to? Odpověď na poslední otázku je snadná. Jako žena je sobec. Odpovědi na předešlé otázky jsou složitější a je na místě se ptát, co by mu mohla udělat. Mohla by kecat a nadávat, ale to bude tak jako tak kvůli něčemu jinému. Tak proč přijít o víkend? Mohla by mu také znepříjemnit sexuální život v nejbližších dnech. Kdyby tohle však měla být hrozba, opravňovalo by to muže k nalezení si milenky, aniž by si skalil svědomí. Dále by mohla prosadit svůj vlastnický vztah k muži tím, že by třeba prohlásila: nepočítej s tím, že by si jel na Prachov. Jsme přece na neděli objednaní k mé matce na oběd. Tento vlastnický vztah většinou prosazuje mechanismem uvedeným v dalším bodu, protože se jí k přímému prosazení, až na potupné výjimky, nedostává sil. Tímto bodem je aplikování mechanismu vyvolání neopodstatněného pocitu viny. Přestože ani jedna z těchto variant nevysvětluje otázku, co by mu mohla udělat, procento kamarádů, kteří zmizeli z vody, ze skal, z volejbalu, hospod, od kulečníků a tak dál, poté, co se oženili, je ohromné a v mých osobních rozhovorech mi nikdo tuto otázku nezodpověděl. Správná rada zní: oznamí, že jedeš a hotovo. Když nepojedeš, bude držkovat kvůli něčemu jinému a v neděli večer zjistíš, že kdyby býval jel, vůbec nic by se nestalo. Kromě toho, když tvoje žena uvidí, že jsi chlap a že kdykoliv můžeš doma prásknout dveřmi a odejít, ať už lézt, na vodu nebo za jinou ženskou, začne se chovat slušně. A nakonec za to, že si ženské nedovedou sami udělat program, nemůžeš. Jeden můj přítel se tuhle neodvážil říci manželce, že hodlá v zimě přelézt severní stěnu Aiguru. Nic menšího. Bál se jí to říci ne proto, že by se obával vyvolání slz na manželčině tváří, způsobených strachem o jeho život, riskovaný v tomto sportovně vrcholném a objektivně nebezpečném podniku. Ne. Bál se toho, že bude držkovat kvůli tomu, že mu na to praskne 14 dní dovolené, s nimiž měla ona jiné plány. Když jsem se jí snažil na tuto skutečnost připravit, vybafla na mě, že můj kamarád je sobec, protože místo na Kanárské ostrovy, vůbec si nedovedu představit tu nudu spočívající ve 14denním poléhávání na pláži a poflakování se po snobských hotelech, si on jede na Aiger. Na mou námitku, co by se stalo, kdyby on jel se svými kamarády na Aiger a ona pak se svou partou, kterou ovšem nemá a proto jedná tak nevstřícně, na Kanáry, mi odpověděla: co bych dělala na Kanárech sama, je to můj manžel, tak ať jede hezky se mnou. Převeďme tento výrok do normální řeči a bude nám vše jasné. Bude znít totiž takto: ať se hezky zúčastní mého neprogramu. Jezdíval jsem dříve na Kavkaz a na Pamír do bývalého Sovětského svazu. Pohyb po tomto státě byl velmi omezen, člověk byl pod neustálou kontrolou, všude se musel hlásit a to vše pod jednou falešnou záminkou. Ruský stát se o mě musí postarat, aby se mi nic zlého nestalo. Mnozí Rusové tomu i uvěřili. A tak je to i v partnerských vztazích. Mnozí muži, kterým bylo 100krát opakováno: co by z tebe bylo, kdybych ti neuvařila a nevyprala? Co by z něj bylo? Najedl by se v hospodě a prádlo by si dal vyprat v prádelně za 1/3 toho, co ho ta ženská stojí. Muži se zaleknou, že kdyby je dotyčná opustila, bídně by zašli. Měli by si však uvědomit, že tím, že zůstanou osobití,
nikterak nezvýší riziko rozchodu, spíše naopak. A i kdyby k rozchodu došlo, rozchod s ženou, která by je opustila kvůli takové malichernosti, by spíše kvalitu jejich života zvýšil. Je třeba zdůraznit, že v ženských je pocit vlastnictví velice hluboce zakořeněn. Vine se jejich soužitím s mužem jako červená niť, žárlivostí počínaje a příslovečným válečkem na nudle konče. Nesnesitelné nárokování si jeho volného času je toho nezbytným průvodním jevem. Je to však pochopitelné. Peníze si chlap vydělá, sex je k mání i jinde. Silou ho manželka či milenka také neudrží. Nezbývá jí tedy nic jiného, než faulovat podsunutím neoprávněného pocitu viny, pokud chce okleštit jeho svobodu. A to chce téměř vždy. Zůstává otázkou proč. Proč ty ženské tak baží po chlapově duši? Kde jsi byl, co jsi dělal, já tady čekám. Nám stačí jejich tělo, ale oni chtějí k tomu duši. A když cítí, že ji nemají celou, vyštárají třeba někde dopis od milenky nebo se něco doslechnou, mají pocit, že se jim zhroutilo vše, co dosud budovali. Pokrok ve vývoji vztahu mezi mužem a ženou měří žena stupněm manželovy ujařmenosti. Za to nám, mužským, v podstatě nezáleží na tom, je-li žena, se kterou spíme, vdaná nebo svobodná. Ženským ano. Ženatého muže nemohou totiž nikdy zcela vlastnit. Ženatému muži se duše těžko bere, protože ji svými pařáty už jiná žena třímá. Lze ale milovat ujařmenou bytost? Tato otázka je naivní, protože mlčky předpokládá, že láska je nejvyšší meta, které lze ve vztahu dvou lidí dosáhnout. Pro ženy, zvláště ty déle vdané, však existuje ještě něco cennějšího. Zotročení partnera.